Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Jmenuji se Nikol a dneska vám budu vyprávět o čarodějnických procesech nejen v Čechách. Čarodějnické procesy probíhaly zhruba 300 let, a to od roku 1450 do roku 1750 a dohromady proběhlo více než 100 000 poprav. Já budu jako první mluvit o čarodějnických procesech v Čechách, ale je nutný říct, že hon na čarodějnice probíhal celosvětově a lidi si vždycky našli nějakou pohromu nebo nějakou nemoc, prostě něco, co nedokázali vysvětlit a k tomu si přiřadili nějakýho člověka, nějakýho obětního beránka, na kterýho tady tu věc zhodili, protože to bylo pro ně nějakým způsobem vysvětlení a vlastně je to uklidnilo, že za tu věc vždycky někdo může. Ještě předtím, než začnu s příběhy, nemůžu zapomenout na knihu Kladivo na čarodějnice, která byla napsaná německým autorem Heinrichem Kramerem a ten se svým čtenářům snažil vysvětlit to, že čarodějnice existují a že jsou všechny zlé a pracují pro satana. Dokonce tahle kniha byla něčím jako manuálem pro hledání a exekuci čarodějnic. Předtím, než se ale podíváme na čarodějnické procesy celosvětově, koukneme do českého rybníčku. A jo, ani my jsme se tomu nevyhli. Dokonce v Evropě Čechy, Slovensko, Německo a Rakousko měli docela dost případů honu na čarodějnice. Jednou z častých lokalit, kde v Čechách docházelo k honu na čarodějnice, byla oblast Jeseníku a Olomouckého kraje, a to konkrétně Velkých Losin a Šumperska. Je nutný říct, že v Čechách to pozadí nebo důvod čarodějnických procesů byly trošku jiný, než který jsem říkala na začátku videa. A stála v tom hlavně víra. Dřív tady totiž byli hojně evangelíci a ti byli vrchností přesvědčováni k tomu, aby přešli ke katolíkům. Navíc později se přišlo na to, že čím víc lidí bude obviněno z čarodějnictví a zůstane po nich majetek, tím víc na tom vlastně vrchnost zbohatne. Na počátku všeho stojí jezuitský kněz Arnold Engel, který se nechal slyšet, že evangelíci se veřejně vysmívají katolíkům a potom dokonce sám psal jeho veličenstvu s tím, že na Moravě se hojně rozšířily čarodějnice a spolky s ďáblem. Jediný, co chybělo, bylo svolení vrchnosti. No a k tomu přispěla hraběnka z Gale. Pokud jste četli českou knihu Kladivo na čarodějnice, nebo jste viděli stejnojmenný film, tak vám asi bude jasný, o čem teď tady budu vyprávět. Začátek byl u žebračky, která byla v kostele, a když dostala u svatého přijímání hostí, tak ji vyplivla do šátku a přitom ji viděl ministrant. Ten to hned řekl farářovi a samozřejmě tahle celá věc se začala řešit, protože se věřilo, že tím, že tu hostii žebračka vyplivla, to znamená, že je v křížku s ďáblem. A v tuhle chvíli se na scénu dostává bývalý inkviziční soudce Jindřich František Boblík z Edelstadtu, který dostal tenhle případ, začal ho řešit a začal ho řešit takovým způsobem, že se žebračka nakonec přiznala k čarodějnictví a dokonce řekla, že hostii kradla pro porodní bábu. Porodní bába zase udala další ženu s tím, že jí teda poradila, aby hostii dala krávě, aby lépe dojila. Čarodějnické procesy měly několik fází. V první fázi byl obviněný přiveden do mučírny, kde čekal kat, a ten začal vysvětlovat, k čemu jsou určený různý mučící nástroje a začal popisovat praktiky, které by na obviněným dělali. Další fází bylo to, že se na obviněným začalo hledat takzvaný znamení ďábla, což mohlo být například znamínko. Do tohohle procesu vstoupil farář Tomáš Koenig, který Bobliga a jeho procesy veřejně kritizoval. A dokonce ho strašně pohoršilo to, že při jednom spalování čarodějnic začaly ženy na hranici křičet, že prosí Boha o odpuštění, že se přiznali k něčemu, co vlastně neudělali. No a to Tomáše vedlo k tomu, aby sepsal protestní list proti Bobligovi. A samozřejmě není divu, že tohle se Bobligovi nelíbilo. A tak začal cílit proti Koenigovi. A to všechno vedlo k tomu, že Tomáš byl potom zbavený funkce zpovědníka u odsouzenců. Boblík si jako další vzal na mušku kuchařku děkana Lautnera Zuzanu Voglickovou, kterou později zatkl. Děkan Lautner byl hodně vzdělaný člověk a spoustu lidí k němu cítilo respekt, což se samozřejmě Boblíkovi nelíbilo. Navíc Lautner jako děkan patřil k těm movitějším lidem, což se Boblíkovi hodilo a tak zajistil dostatek udání k tomu, aby Lautnera mohl taky zatknout. Co bylo pro děkana největším šokem, bylo to, že po dlouhém mučení ho udala taky Zuzana. Ta teda byla po nějaké době popravená a co se týká Lautnera, ten se dlouho nechtěl přiznat. Po pár letech teda přistoupili k fyzickému mučení,
A to Lautner nevydržel a přiznal se. Vždycky, když ho ale přestali mučit, tak to svoje přiznání odvolal. No a to samozřejmě vedlo k tomu, že Lautnera museli mučit dál. Po nějaké době už byl děkan tak fyzicky a psychicky zlomený, že se přiznal a podepsal protokol. Děkan Lautner byl nakonec degradován a byla mu odebraná duchovní hodnost. Byl popraven na hranici a Boblík si dožil klidný život. Za jeho působení prý zemřelo víc než 250 lidí. A to si vemte, že tady mluvím jenom o Boblíkovi. Čarodějnické procesy se táhly napříč českou historií v různých krajích. Například na Jesenicku se věří, že byly popravováním už malé děti od 3/4 roku nahoru. Tam vše začalo tím, že muž na smrtelné posteli obvinil svou manželku z toho, že mu podala otrávený sýr a že tím taky zabila dobytek. A to se čarodějnice nenaháněly jenom v našem blízkém okolí, ale například taky ve Velké Británii a Skotsku. Když se vrátíme do 16. století ke králi Jakubovi I. Stuartovi a jeho manželce, hned můžeme najít několik případů čarodějnictví. Jakub si za svou manželku vybral tenkrát 14-letou Anu Dánskou. Ta nasedla na loď do Skotska s tím, že teda pojede za svým nastávajícím. Ale po cestě loď potkala velká bouřka a ta loď zahnala zpátky do Dánska. Když se to Jakub dozvěděl, tak si řekl, že teda pro svou nastávající si přijede sám, nasedl na loď a jel do Dánska. Po cestě teda taky potkal hodně silnou bouřku, ale nakonec dorazil v pořádku. Když Jakub dorazil do Dánska, tak se nestačil divit. Dánsko totiž tenkrát zužovala obrovská hysterie ohledně čarodějnictví. Tenkrát se Jakub usídlil na hradě poblíž Kopenhágnu. No a zanedlouho na to se našly dvě čarodějnice, které se přiznaly k tomu, že můžou za ty velké bouřky, které potkali jak Anu, tak Jakuba. Prý chtěli Anu a Jakuba zabít, protože si to prostě tak ďábel přál. Z tohoto činu bylo později obviněno ještě několik dalších čarodějnic, které všechny byly upáleny na hranici. A tak se Jakub s Anou vrátili zpátky do Skotska. Tím to ale neskončilo. Muž jménem David Seaton totiž oznámil Jakubovi, že se čarodějnictví dostalo až do Skotska a že si myslí, že jeho služebná Gill je čarodějnice. Prý si totiž z ničeho nic osvojila dovednost léčení a v noci se vykrádá z domu. No a to prý musí být čarodějnictví. David se rozhodl, že Jakubovi ukáže, že má pravdu, a tak Gilly začal mučit. Gilly se ale nepřiznala a tak David přikročil k trošku těžším taktikám a začal jí drtit ruku. Ani s rozdrcenou rukou se ale Gilly nepřiznala. A tak se David rozhodl, že prostě a jednoduše najde znamení ďábla. Přesně tak, jak se to hledalo v Čechách. A to nakonec našel na krku. Díky tomu se Gilly přiznala a tak se stala první čarodějnicí ve Skotsku, která se přiznala ke spolku s ďáblem. Gilly udala navíc další ženy. Ty udali další lidi a tak se celý případ vrstvil, až se zastavil u 100 lidí. To samozřejmě začalo zajímat veřejnost a král Jakub se rozhodl, že se do případu vloží osobně. Jakub se setkal kromě jiného s ženou Agnes, o které se věřilo, že je nejstarší z čarodějnic. No a on nevěřil, že je Agnes vinná, a tak se k němu Agnes přiblížila a do ucha mu zašeptala slova, které si Jakub s Anou řekli o své svatební noci. A to Jakuba přesvědčilo o tom, že je Agnes čarodějnice. V dokumentu Witches na kanále Timeline je ale řečeno, že dává smysl, že tyhle věci Agnes věděla, protože přece jenom v 16. století králové moc soukromí neměli. Navíc tím, že Agnes byla uvězněná v jednom z nejhorších vězení ve Skotsku, dávalo smysl, že chtěla, aby král uvěřil, že je čarodějnice. Protože by to znamenalo konec mučení, takže prostě jenom chtěla ukončit tady to celé svoje trápení. Tím, že se tohohle případu účastnil sám král, to celé dění ohledně honu na čarodějnice ještě víc podpořilo. A to se nezastavilo ještě dalších 100 let. Čarodějnickým procesům se nevyhnuly ani Spojené státy americké. A ať je vám 20 nebo 50, určitě znáte čarodějnice ze Salemu. Tenhle případ se stal roku 1692. Život v Salemu byl vedený puritány, tedy anglickými protestanty, a ten jejich život byl hodně striktní. Jak už jsem řekla, tak celý proces se odstartoval v létě roku 1692, kdy se věřilo, že skupina dívek je posednutá ďáblem. A ty označili další ženy s tím, že jsou čarodějnice. 11-letá Abigail a 9-letá Elizabeth, dcera puritánského kněze, prý začaly trpět takovými divnými záchvaty a výbuchy křiku.
Za tímhle vším by prý ale mohla stát buď to duševní nevyrovnanost dívek, anebo námel, což byl produkt z houby, který se v té době mohli najít v klasech obilovin. No a při jeho pozření by to mohlo způsobit otravu. A ta otrava způsobuje halucinace a pocit, že je člověk očarovaný. To ale tenkrát místní doktor William Griggs nemohl tušit. A tak přišel se zvláštní diagnózou. Řekl, že dívky jsou posedlé ďáblem. Co bylo ale divné, byl fakt, že zanedlouho takovou nemocí začaly trpět další dívky ve vesnici. Věřilo se, že dívky posednuté ďáblem jsou vždy zlé a že dokážou měnit podobu z člověka na zvíře a večer se slétávají na tajná setkání nebo dokonce na orgie. Navíc se věřilo, že Satan používá posednuté lidi k pustošení země. Očarované dívky uvedly, že je měla okouzlit otrokyně Tituba a žebračka Sarah Good a Sarah Osbornová. Všechny tři ženy byly svolány k soudu a mezi tím, co Good a Osbornová popřeli, že by byly čarodějnice, Tituba se přiznala k tomu, že praktikuje černou magii a že dívky zaklela. Navíc řekla, že v Salemu je o hodně víc čarodějnic. Goodová a Osbornová si stály za svým a říkali, že jsou nevinné, no bohužel Osbornová zemřela ve vězení a proti Goodové dokonce svědčil manžel s tím, že buď to už je čarodějnice a jestli není, tak by stejně za chvíli byla. Nakonec byla zatčena taky malá 4letá dcera Goodové s tím, že byla psychicky tak dlouho mučená, že nakonec u soudu svědčila proti své matce. Tenkrát těhotná Goodová ve vězení porodila, její dítě bohužel tedy zemřelo a ona byla prohlášena za čarodějnici. Později byla pověšena na místním šibeničním vrchu, ale Tituba tenkrát byla propuštěna. Samozřejmě, že tohle v Salemu spustilo masovou hysterii. No a tím, že vždycky někdo obviněný vlastně udal další lidi a ten udal další lidi a tak se to vlastně celé nějakým způsobem nabalovalo, tenhle případ skončil na 150 obžalovaných mužích, ženách a dětech. Nakonec to celé vyeskalovalo tak, že se hlásili lidi sami, protože doufali, že když se sami přiznají, takže budou propuštěni, stejně jako Tituba. Vlastně k tomu, aby člověk byl propuštěný, nakonec stačilo, když se člověk přiznal a řekl, že teda toho všeho lituje a že už se nikdy nebude kouzlům věnovat. Tím, jak se okruh obviněných rozšiřoval, už tam nebyli jenom členové na pokraji společnosti, tak jako na začátku případu, ale byli tam například také členové místní církve. Samozřejmě, že se o Salemu začalo mluvit taky v okolí a tak se začalo věřit, že se v Salemu usadil sám ďábel, protože víc než čtvrtina lidí skončila ve vězení obviněná z čarodějnictví. Samotný proces honu a exekuce čarodějnic byl vedený trošku jinak, než ho známe. Čarodějnice tady nebyly upalovány na hranici, ale byly věšeny na šibeničním vrchu v Salemu. To pokračovalo tak dlouho, dokud nebyla obviněná manželka samotného massachusettského guvernéra. A ten se naštval a celý hon na čarodějnice zrušil. Všichni z vězení byli propuštěni a tak tenhle případ dopadl relativně dobře. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno. Já budu moc ráda, když mi napíšete, jak se vám video líbilo, případně teda doufám, že jsem vám byla schopná trošku nastínit to, jak čarodějnické procesy jak v Čechách, tak v cizině probíhaly. Mějte se krásně a uvidíme se příště. Týden. Ahoj!